Hajzle, já ti dám pivo, Stando. Dívej. Pojď, tam není takový teplo. Ty píče, to je pařák, to si. Aaaa, to se máží úplně. Do prdala, tyjo. Stano, pojď ještě druhou. Do prdele už tím, ty vol, do píči. Jsem do cigareta? Jo. I my. Ne, jak to měší, ty vole. Thank you.